Připraví se Jakub Petru, Zuzana Fischerová. To číslo je Jakub Petrus, Diamant ZB, domácí jezdec. Připraví se Zuzana Fischerová, Kamil Papoušek, Jiří Papoušek, výsledek Jany Noskové, Soněk Kvěchník 1, parkour zajel v čase 93,64 a na parkouru získali celkem 9 trestných bodů. Startovní čísla 3, Zuzana Fischerová, Lady Airbag, potom Vysáhy Veselovský, připraví se Kabel Papouček, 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 Papouček,
A teď číslo 4, tam na Papoušek, je tam PR, Papoušek, připraví se Jiří Papoušek, to je číslo 5, Jiří Papoušek, Kolumbína, Pai Papoušek, Kdravíte Martina Ježkova, Matěta, Matěta, Rožera. Sede Kamila Papouška, Slovanko Ale, Marku za 70,
Kartovní číslo 6 Martina Ješková, Chloe Christian Klub, připraví se Martin Brát, Markéta Jarošová, Ozej Vára. Výsledek je Dio Papouška, Kolumbinou, Martin Zajurice, 49-49. Výsledek Dio Papouška parku za Jelice 94,49 a na parku získali celkem 14 trestných bodů. Kartel číslo 7, Martin Brát, daj si 63, Espan Berger, připraví se Markéta Jarošová, Ozej Vára, Kupajová, Vědeová. Výsledek Martiny Ješkové, Skole, Kartu Zajulice se 76,69, na partu získali těch trestných bodů.
Ondřej Zlára, Ice, Stáj a Jepis Čech, další startující dvojice, připraví se Michala Gedeová, Petra Kazovská a Renátová. Další startující dvojice Petra Pařenica a Bosta a Andrej Cilice, připraví se Renata Lásková, Sára Brzeňová, Petra Šránková, Serik Vitali Vědevé, Skvarte, Artur Zajeliží. Hezky pět, čase 67 roků. Renáta Hlásková, Nepál 1, Ekis Triantu, další startující dvojice, připraví se Sára Dořáková, Markéta Šránková a Adela Čeláková. Serek Petr Padovice, Sotol, Matku Zajelice, 82,18 a Parkuru vystřelí celkem 70 korun.
Tady Dvořákové, Lucia Marie, pan Kuzel, čase 75,41 a na parkouru zůstali jeden trestný bod. Výsledek Adely Čelákové z Askany, pan Kuzel definitivně v čase 63,86. Nyní bude startovat Ondřej Klára, který je ICP. Thank you.
hajzli zajeli pár důležitý v 675 a 724. Nyní nám bude takta Předička Maruša, Kapie a Stájou. Zdraví se Alex Hrozka, Martina Kyrková, Velkovíte. Thank you.
Edekara, Petra, plus další startující dvojice, připraví se Veronika Poláková a na pokorná Marola Levová. Více reklamci vypočuje. Zatý kilka vzůzoje vypestitě v čase 70-95. Veronika Poláková, vydará oficiální startující dvojice, připraví se Hana Pokorná, Barbora Milová na kytaře, Sergej Salavíčka, Erin Milová, Arturze Vyskaře 78, Kristina Reko, na patru Vyskary Kratrosné, Borita Kepetěčí, Pavlova Kasu. Veronika Poláková s Vyrarou jsou důležitě propáhne. Nyní potkáme než na technický personál svojí kod. Poté bude startovat Hana Pokorná, který je Korte, který se Karto Levová, Martin Blažek. Další startující dvojice Hana Pokorná, Cortez, připraví se Barbora Milová, Martin Blažek.
Bacarano a Paris. Nezická taj agresi, zapisující dvojce, připraví se Martin Blažek, tady za Bouřka,
Připraví se Jana Sedláčková, Vladislava Petrová, Jana Lasková. Zdeněk Rybolská, který je na sazi. A bude bezpětě čase 70, který se zahrává. Kartel číslo 27, Vladislava Fencová, kontekář, jezdecká stáje Egrensis, mají povolen start, připraví se Jana Hosková a Jakub Petru. Výsledek Jany Sedláčkové z Kastirej, parku zajedy bezchybně v čase 75,76.
Poslední startující dvojice této soutěže domácí je zvláště Petru z klubu ARLB Hajko Oestar. Výsledek je Nemeskové z Kasiano Torby, partí za Jelikovský těch čase 70,58. Petru z Kulaj, zajeli Marku v čase 74,59, Marku v historii 1, trestní bod, a teď se představuje do času. Díky,